V dnešním díle seriálu Victory Club Business vítá Martina Švece, generálního ředitele pojišťovny Simple. Dobrý den. Dobrý den. Na úvod bych se zeptala, jak je vaše pojišťovna velká, ona není na trhu dlouho a podle z poslední statistiky České asociace pojišťoven za rok 2020 měla předepsané pojistné ve výši 220 milionů korun. Tak se chci zeptat, jak to vypadá teď, jak se vyvíjíte od té doby, protože už je rok 2023, jak rychle rostete a kolik teďka máte, vlastně jak je velký ten váš pojistný kmen. Tak v roce 2022 ten kmen, nebo měřený objemem předepsaného pojistního, dosáhl velikosti 630 milionů korun. V tom letošním roce budeme atakovat hranici kolem 850 milionů korun. Aktuálně mm. máme 86 tisíc klientů, takže to tempo růstu je zhruba 220 milionů nového předepsaného pojistného každý, každý rok. Takže vy se vlastně zvětšujete o stovky procent No, teďka už to nejsou stovky procent. No, ten začátek, ale začátek, jsou... začátek, Začátek byl určitě. 150, takhle nějak. Přesně tak. Tímto vlastně je to daný tou distribucí, tím, že máme vlastně jediného distributora, to je vlastně zakladatel Partner Financial Services, tak ta kapacita té sítě je nějakým způsobem daná a proto vlastně ten růst je zhruba těch 200-220 milionů každý rok vlastně ta rychlost toho, toho růstu je to, jak jste to si nalajnovali dopředu, nebo jak je tam něco, co vás třeba překvapuje, je to rychlejší nebo humalejší? Tak bylo to, bylo to, rychlejší, než jsme si, než jsme si představovali, než jsme plánovali. Aktuálně furt držíme tu optimistickou variantu toho obchodního plánu, a hlavně co se týče jako dalšího růstu, tam vidíme příležitost v zahraničí. Předloni jsme spustili na podzim naše životní pojištění na Slovensku, aktuálně pracujeme na expanzi do Polska, takže vlastně ten další růst bude drahovaný hlavně novými zeměmi. Uh -huh. A kolik máte teďka klientů? 86 tisíc, jak v Česku, tak na Slovensku dohromady. Ono je vlastně jakoby zajímavé, ta myšlenka té pojišťovny. Vy jste, jestli to chápu teda správně, nebo tak, co jsem si o tom načetla, vy jste pojišťovna vlastně postavená na jednom produktu, že to je to jakoby rizikové životní pojištění, je to tak? Jo, ano, máme, máme jeden produkt, vlastně i v tom názvu Simpla je ta jednoduchost, takže to jednoduché rizikové životní pojištění, které se ale právě zaměřuje na to jako nejpostatnější, a to je ochrana příjmů živitelů, rodiny, tak aby se stane opravdu něco vážného, tak aby ten, ten výpadek příjmu byl pokrytý tím pojištěním. Nezaměřujeme se právě na drobný úrazy typu podvrtnutý kotník, kdy sice ten klient dostane pár tisícovek, ale dlouhodobě to pro něho nemá tu přidanou hodnotu. Uhum. A proč jste vlastně, vy jste tam od začátku, že v té pojiště, jste jeden ze zakladatelů, kdo na to, jakoby pro zrovna s tímhletím produktem jste přišli, proč jako zrovna tohleto, protože co já si pamatuju, tak ty rizikové životní pojistky zas nebyly třeba pro tu obchodní síť tak lukrativní, jako bývaly investiční životní pojistky. Proč zrovna tady tohle, jako co, co vám tam, měli jste pocit, že to na tom trhu chybí jako v téhle podobě? Tak on ten trh se měnil uh, s nějakým svým přirozeným vývojem. Že? V před těmi deseti lety ten trh byl hlavně jako tvořen uh, investičním životním pojištěním. Ty průměrný pojištění, co platil klient, bylo daleko větší než to je dneska třeba u toho rizikového životního pojištění. Takže z pohledu odměny, pokud byla stejná odměna jak za rizikovku, tak za investičko, tak ta odměna jako nominálně byla větší u toho investička. No i ty vlastně ty provize u těch rizikových se nějakým způsobem v čase vyvíjely, takže dneska uh, ty provizní podmínky jsou víceméně jako identický, uh, jak u těch investiček, tak u těch, u těch rizikovek. A uh, vlastně, když jsme to tvořili, tak jsme věděli, že nechceme dělat investičko, protože jednak v tu dobu už to byl polomrtvý produkt, který dřív nebo později se jako směřoval, uh, směřoval, k záhubě. Vlastně dneska jediný ten motivátor, pro který to investičko udržuje při životě, je ta daňová incentiva státu, uh, ale ten uh, uh, aktuální trend nebo vlastně správně, že pojištění nebo přebírání rizik pojištěnou, což u těch investiček nebylo. Takže jsme vlastně věděli, co chceme, co chceme dělat, co je ta služba pro toho klienta a to rozhodně není investiční životní pojištění. Uh -huh. A kdo jsou vaši takový typičtí klienti nebo koho jste vlastně vy chtěli oslovit? A jestli je to ta cílovka, trefili jste se tam jako úplně přesně jako s tou myšlenkou? Tak uh, ta cílovka je... Relativně široká, ale když vezmu nějaké zúžení, tak jsou to lidé, kteří prostě nemají takové rezervy, aby když se stane něco zásadního, to je v případě dlouhodobé pracovní neschopnosti, invalidity nebo nedej bože, že bože, smrti mají takové rezervy, takový jako finanční zázemí, aby to ta rodina byla schopna a, a, ustát finančně bez, a, bez, těch, bez těch příjmů, který předtím ten člověk vydělával. Uhum. A dá se říct třeba věkovi, jako je to asi produktivní věk? Jako, nebo... Určitě je to produktivní věk, jo. samozřejmě máme spoustu dětí pojištěných, ale zase na závažný hmm. rizika, ne na drobný úrazy, protože když se zeme z pohledu výpadku příjmu, že, když se něco stane člověkovi jako 45-50 let, tak ten věk do důchodu nebo nějaká, nějaká střední délka, života toho člověka není tak dlouhá, jak když se budeme bavit o 18-20 letým člověku, kde finanční zátěž z toho dlouhodobého hlediska je ještě větší, takže ty pojistní částky musí být několika dně větší, ale uh, ta, hlavní, řeknu, průměrný klient je věk 35-36 let. Jo. A spíše třeba muž nebo žena, nebo jako je to, je to spíš ten živitel? 60-40 jako mužů dneska. Hmm, takže živitel prostě pořád, a, to živitel jo. a je to je jako by má to nějakou korelaci třeba s, s, s úvěry, s hypotékami? A, asi, samozřejmě. Že? Jo. Jako velká část těch pojistek, který si ty klienti kupují, tak je způsobena tím, že mají úvěr. A je to nějaký jako okamžik, kdy třeba začnou víc přemýšlet. Ono úplně klient nebo... Typicky, že jo? člověk se zbudí ráno a řekne si, potřebuji životní pojištění, musí tam být nějaký okamžik, musí tam být, že se mu narodí dítě, vezme si hypotéku, nebo někdy se stane něco v rodině, v okolí, mezi přáteli, kdy si člověk uvědomí, jak vlastně je to všechno postavené na tom, že dneska ty příjmy mám, druhý den je mít jako nemusím. Takže ta hypotéka určitě z jeden jako hlavních hibatelů, proto se rozhodnou si životní pojištění. Já jsem se dívala, vy tam docela hezky popisujete jako takové jako ty motivace jako k tomu, nebo jakoby příběhy typických klientů, kteří by třeba nebyli klasickou pojišťovnou úplně správně obslouženy, nebo respektive ta, ten jejich případ by nebyl zlikvidován v jejich prospěch. Je to třeba, že si to vybavím, tak je tam třeba člověk, který si dal jedno pivo a měl potom nějakou nehodu a pojišťovna, klasická pojišťovna by ho třeba, vyloučila prostě z toho plnění kvůli alkoholu a podobně. Je to... Opravdu jste vycházeli z nějakých jako reálných příběhů, nebo to jsou prostě jako spíš jste se dívali na podmínky pojišťoven konkurenčních a z toho jste to nějak jako vy, vy a, Tak byla to kombinace, protože některé ty příběhy, za kterých jsem vycházel, nebo dva z těch příběhů se vlastně staly mezi mými přáteli a jeden právě byl, byl alkohol, kdy před, myslím, že dneska už to bylo skoro 20 let, právě jedna pojišťovna díky jako alkoholu odmítla vlastně plnit známému, které, který právě jako umřel a měl právě jedno pivo, takže byly to, byly to uh, jak osobní uh, příběhy, tak vlastně jsme se dívali, co uh, dneska těm klientům na těch pojišťovnách vadí. Protože když se ptáte klienta nebo kohokoliv na pojištění, tak vlastně ta zpětná vazba je ve většině případů bude, uh, vlastně já to nechci, protože jinak ta pojišťovna si něco najde. Jo? A ty výluky, které v těch produktech dneska jsou, tak my jako pojišťovny se chráníme proti pojistným podvodům, aby se to nezneužívalo. Jo? A, ale bohužel, jak se říká, je to nějaký. Uh, s trochu s kanonem na vrapce, Protože mezi těma podvodníky nebo mezi těma klientama, na který ty výluky dopadnou, tak pouze možná jeden ze sta, dva ze sta budou jako reálně podvodníci. A ty ostatní vlastně tam cítí obrovskou negativní jako emoci, že proč se to sakra mě týká, když já přece žádný podvodník nejsem. A my jsme se vlastně snažili do toho produktu zapojit nějaký prvky peer-to-peer, -peer, nějaké jako sdílené ekonomiky, což u toho života, kde ty smlouvy jsou hrozně dlouhodobí, úplně jako jednoduše nejde. A proto jsme vymysleli garanci pojistního plnění, která právě v těch případech, který my standardně jsme mohli první dobrou zamítnout a, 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 neřešit to, tak se na to podíváme a pokud tam zjistíme, že ten klient podvodník e, není, tak mu to vyplatíme. A pokud bychom se zjistili, že to třeba podvodník je, tak by nám nemohl říct, zase se si ty peníze nechali, byste si navýšili zisk, tak my tady ty peníze přesouváme na charitativní hromádku a když se nám tam sejde nějaký obnos, obno, tak se tam našich klientů, na jaký charitativní projekt to dáme. A vlastně stejně ty peníze si nenecháváme i u těch klientů, kteří vlastně to plnění na základě té garance nedostanou. A to je jakoby jak to funguje, říkáte, garance pojistného plnění a peer-to-peer? Jakože prostě vy, vy máte nějaký půl klientský, jako nevím, a nějak se pradíte s nima, nebo co, co, co to přesně znamená? Takže klasický peer-to-peer -peer pojištění je, že vlastně všechny peníze se dávají nahromadou a potom to, co tam zbyde, tak se zase zpátky rozděluje těm klientům. Což, jak jsem říkal, u toho životního pojištění, kde ten klient, když tam vstupuje, tak je mladý, zdravý a vlastně ty škody přichází s nějakým dlouholetým spožděním ty hlavní škody, tak úplně, úplně nejde dělat to, ty klienti by na ten podíl na zisku hrozně dlouho čekali. Takže právě jsme si řekli, že to je ten seznam těch výluk, který když ten klient bude kdyby naplňovat to, že by jsme tu pojistnou událost měli zamítnout kvůli té výluce, tak se na to podíváme, prošetříme to důkladně a když zjistíme, že to podvodník není, tak mu to vyplatíme. A O tom rozhoduje škodní komise. Často zveme i ty klienty třeba na tu škodní komisi. Měli jsme případ, kdy na první dobrou začal COVID, pracovní neschopnost, nejvíce zneužívaná diagnoza záda. Bylo to docela jako, když jsme se na to dívali z pohledu těch dokumentů, to bylo skoro na pojistný podvod. No, ale pak jsme si pozvali tu klientku na tu škodní komisi, ona nám to celý vysvětlila a najednou ta lékařská dokumentace se e, e, přesune do úplně jako hroznýho e, lidského příběhu a nebyl tam sebe menší důvod té klience to pojistné plnění e, nevyplnit. Takže mm. takhle funguje vlastně každá ta škodní komise a pokud by ta škodní komise řekla, ne, vidíme, že to je nějaký pokus, buď nějaký spekulace nebo podvod, tak to dáváme na Charito, aby zase ten klient mu, nemohl říct, ty peníze si necháváte, chcete jasně. si navýšit zisk. A jakoby vy teda ty klienty, jak říkáte, že se tam můžou účastnit té, té komise, že zapojíte nějak, jako s nimi víc komunikujete třeba? Ano. jako, jo. Jo, protože někdy jo. ten příběh potřebuje právě ten, nebo uh, ty lékařské zprávy potřebují ten příběh klienta, aby jsme to víc pochopili, co se stalo, proč zrovna týden po sjednání uh, uh, smlouvy klientovi diagnostikou třeba rakovinu, což mm -hmm. je prostě standardně jako jasně. nelikvidní pojistná jako událost. Jasně, jasně. No a vy jste právě jako relativně mladá pojištěna, takže vy asi nemáte moc těch likvidací ještě za sebou, jestli, to tak No a Dneska to budou uh, několik tisíc pojistných událostí. Mm -hmm. no, zhruba dneska je to nějakých 250-300 pojistných událostí měsíčně už. Už měsíčně. Mm -hmm. A těch podvodů, jako dá se říct, kolik jste jako by tak nějak odhalili? nebo to? Uh, Tak ono, uh, uh, těch odhalených jsou menší desítky, uh -huh. nebo jsou to spíš pokusy o, pojistných, pokusy o pojistný podvod, nebo nějaký, často jsou to právě třeba zamlčování zdravotní zdravotního stavu na vstupu, který potom zjistíme až během, během likvidace, takže pak se, pak se, neplní z důvodu toho, že ten klient nás uvedl v omyl, ať už vědomě nebo nevědomě, ale těch jako těžkých podvodů, nějakých třeba organizovaných, jsou, jsou, jsou jejich pár, jako zatím, co jsme za ty ty roky odhalili. Ono i většinou ty podvodníci, na ty malé pojišťovny, jako není úplně ten jejich záměr, protože vzhledem k tomu, jak se pojišťovna je malá, tak ty procesy jsou daleko přímočarejší a je tam jako větší riziko toho odhalení u těch malých pojišťovených u těch velkých. Mm -hmm. A teďka příklad, jo. kdybych jako já přišla k vám, že se chci nechat pojistit, mm. nebo napsala přes internet, mm. já, že, se, že se chci pojistit, a věděla, že mám nějakou uh, závažnou nemoc, prostě nějakou dlouhodobou nemoc, která může mít jako nějaké, může se nějak vyvíjet mm. a tak. Když to přiznám, pojistíte mě, a když to nepřiznám, tak, tak budu vlastně jako by ten, kdo se pokouší o podvod, jako chápu to dobře. Tak když to přiznáte, tak my si vyhádáme třeba lékařskou dokumentaci, aby jsme zjistili, jak na tom jste. Může tam přijít třeba nějaká přirážka, protože standardně sazba je pro normálně zdravýho člověka, Jasně. může přijít nějaká přirážka, může přijít třeba výluka na ten daný zdravotní problém. Některé věci jdou vyloučit, některé vyloučit nejdou, protože se musí jako ošetřovat přirážkou a standardně jste pojištěná. Když vás vezmeme třeba s tou přirážkou, tak když se vám třeba ten zdravotní problém zhorší a povede to k invaliditě, tak vám budeme plnit. Jo. Pokud to nepřiznáte a přijdeme na to při události a bude to s tím souviset, tak dá se to klasifikovat jako už pokus o pojistný podvod. Pokud to s tím souviset nebude, řeknu, klient zamlčí třeba uh, rakovinu a pak si zlomí nohu, tak my to stejně musíme ale prošetřit, protože my musíme zkoumat, jestli bychom ho toho klienta vůbec jako přijali, mm -hmm. i když to s tou pojistnou událostí uh, nesouvisí. To je vždycky jako nejhůř vysvětlitelný tam klientům, že my se na to nemůžeme dívat, to, to s tím nesouvisí, protože pak by nám vlastně všichni zatajovali všechno a spolíhali na to, že i když se na to přijde, tak vlastně nemůžeme tu smlouvu zrušit. Vlastně by to bylo vždycky pro ně výhodnější, že jo? Mm -hmm. nám neuvádět ty skutečnosti tak, jak jsou. Takže my to vždycky musíme prošetřit a někdy se bohužel stane to, že sice klient má zlomenou nohu, ale my zjistíme, že mělo v rakovinu v takové fázi, že bychom ho nikdy nepřijali a musíme se zachovat tak podle těch pravidel, které platili na vstupu a tu smlouvu zrušit třeba od počátku nebo hmm. odstoupit od ní. A u těch rakovin právě je to taková jakoby, asi to, taková nepříjemná otázka nebo, nebo spíš jako nepři, otázka na nepříjemnou situaci, protože ono těch rakovin je relativně hodně dostávají se prostě do toho, může, to nastat právě u lidí v produktivním věku, sama jsem sešela takové jako nehezké příběhy, že někdo zjistil prostě to rodiny, že má rakovinu a už prostě ho ta pojišťovna nepojistila. Jak by tohle to, jak to potom vypadá, kam až vy jste ochotný člověka pojistit, nebo a kolik to potom stojí třeba? Tak u těch, u těch rakovin uh, jsou líp pojistitelný rakoviny a hůř pojistitelný rakoviny. Některý typy rakovin jsou třeba pojistitelný už roce, rok po ukončení léčby. Kdy jsou to nějaké melanomy, které nemají následnou onkologickou léčbu, prostě vyříznou to člověku a poté roční kontrole je všechno v pořádku, tak ten klient je, klient je pojistitelný, případně s nějakou jako výlukou na rakovinu. Pokud jsou to rakoviny, které jsou aktuálně ve fázi léčby, chemoterapie, radioterapie, tak ty lidi jsou většinou nepojistitelní právě v průběhu té léčby, někdy s tří, pěti, u některých těch nejzávažnějších typů rakoviny až po deseti letech. Ale rozhodně to už není jako dřív, že když člověk prodělal rakovinu, tak byl pro pojišťovnu neklientem. To se za posledních několik let dost jako výrazně změnilo a ty pojišťovny to dokážou dneska to riziko nějakým způsobem zpracovat. Ono vlastně u těch rakovin, kde je ta následná onkologická léčba, tam se ani nebojíme tolik té rakoviny, jak spíš třeba vedlejší účinku té. Té leďby, takže to se taky jako bere, bere, bere v potaz při tom mm. přijímání do pojištění. Mm -hmm. Vy jste vlastně vstoupili na, na trh a v zásadě za chvíli začalkovič. Co to udělalo vlastně jako vůbec? Tě, udělalo to něco s pojistnou matematikou, prostě s cenama a vůbec jako s tím, mm. jak se tyhle věci posuzují? Přesně, jak, jak říkáte, no, spustili jsme v, v červenci 2000, 2019 ostrý provoz a v lednu, v lednu jsme měli COVID, takže uh, jsem si říkal, že to jsme si jako dobře nača, načasovali. Naštěstí tak malá pojišťovna, která vlastně že začíná na tom trhu, tak nemůže v tom být sama. Já my už od začátku uh, jsme měli za sebou dvě silné zajišťovny uh, světový a vlastně u toho uh, katastrofického rizika dokonce jsme měli pojištěnou pandemii. Takže když uh, přišla pandemie COVIDu a, a Světová zdravotnická organizace to označila za pandemii, mm. tak v, v tom okamžiku vlastně nastupovalo naše takzvaný druholinejový zajištění na tu katastrofu a věděl jsem, že máme za sebou obrovský polštář peněz, že kdyby opravdu ten dopad na ty naše klienty byl velký, takže to krásně finančně jako ustojíme, ono. Už když jsme to, to zajištění poptávali, tak ono není úplně typický tady to zajištění mít, ale já jsem na tom trval. Ne, určitě jako rozhodně nechci říkat, že jsem že tušil, že něco přijde, ale prostě jsem se toho rizika rizika bál a chtěl jsem tu pojišťovnu mít pokrytou pro všechny možné scénáře. Uh, takže uh, to, toho jsem se ani tolik nebál. Uh, samozřejmě, že báli jsme se ekonomický dopad, se ty klienti budou mít zájem o to životní pojištění. Uh, my jsme měli velkou výhodu tím, jak jsme byli noví, mladí, rychlí, tak okamžiku, kdy se celý svět najednou ten klasický svět osobních schůzek přesunul do onlineu. A my jsme během tří dnů byli schopni vlastně udělat sjednání na kdy najednou si vlastně ty poradci se uh, nemuseli s těma klientama potkává, takže to nám jako rozhodně hodně pomohlo s přísunem nových klientů, že jsme byli takhle jako flexibilní a, a ten propad na tom, na tom, obchodě byl úplně minimální, jako čekali jsme na začátku podstatně větší, takže to období jsme, období jsme jako zvládli si myslím velice dobře. Samozřejmě ty dopady toho covidu, někteří klienti byli hůř pojistitelní, že jak se začalo objevat nový data, který komorbidity s tím covidem jsou úplně nekamarádi, kdy ty klienti mají horší ty trvalé následky nebo uh, komplikace, tak ty klienti třeba byli hůř pojistitelní nebo dávala se tam specifická výluka právě, právě na COVID. Dneska už naštěstí jsme v normálu. Co teda za mě nejhorší dopad COVIDu je aktuální zdravotní stav těch lidí, protože jednak si myslím, že to všichni vidíme ve svém okolí u těch dětí, jak prostě byli doma, tak zapomněli se potkávat nebo nemohli se potkávat s těmi dětskými v těch kolektivech. Dneska ty děti jsou daleko víc uh, nemocný. A Vidíme to i u těch jako dospěláků, kteří k nám chodí do pojištění. BMI na 35, těch klientů je o 50% víc. Cholesterol, že všichni měli home u ledničky, že? takže prostě, co budeme povídat, ten zdravý životní styl šel, šel, úplně jako bokem, sportoviště zavřený. A asi největší dopad to měl na psychický zdraví těch lidí, kdy nárůst těch duševních onemocnění, jenom když to vidím na tom vstupu u nás, tam je trojnásobný výskyt klientů, kteří přichází s nějakým duševním zdravotním problémem. A to vylučujete ty, ty psychické problémy jako spojstek nebo ne? Z většiny krytí se dneska ty psychické onemocnění nevylučují. Vylučují se určitý typy psychických onemocnění u pojištění pracovní neschopnosti. Aby vlastně ty lidi řeknou, já mám syndrom vyhoření a hodím si nohy na gauč a budu si čerpat jednak že, dávky od státu a jednak plnění a, a spojišťoven, tak, a, tak ty, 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 třeba ty problémy jsou vyloučeny. Ale třeba právě i v rámci jako škodní komise u nás. Měli jsme pár případů, kdy třeba tomu klientovi, který měl tu nelikvidní pojistnou dálost z důvodu psychického nemocní, třeba a, umřela maminka nebo měli jsme tam maminku, které asi pár týdnů po porodu umřelo dítě, která se z toho prostě sesypala. A kde je jasný, že sice jako mohli bychom tu výluku aplikovat, ale prostě by to bylo nelidský, že jo, vzhledem k tomu stavu. A to jsem hrozně rád, že vlastně tady ta pojišťovna může fungovat tak, takhle, že když ty likvidátoři přijdou s tím příběhem, oni vlastně mají eh, za, za, úkol vlastně v těch případech filtrovat tady ty eh, příběhy a eh, předmízené té škodní komisy, a aby jsme mohli právě tady ty odlišit od těch, kteří by to chtěli třeba nějak zneužívat. A třeba, když je to člověk, který má jakoby depresi, jako, nebo nějakou takhle diagnostikovanou, nějakou jako dlo, delší uh, jakoby psychickou... Uh, Nechci říct poruchu, ale prostě jako onemocnění. No, nemocnění, nebo jako stav, tak toho pojistíte. Většinou u nějakých jako stavů, které jsou nějak dlouhodobě stabilní, tak ano. Jo, asi skončí to výlukou na duševní onemocnění. Ale ale ty lidi jsou pojistitelní, že? Nejsou pojistitelní lidi, kteří se pokusili o sebevraždu, kteří třeba prodělali protialkoholní léčbu, schizofreny. to jsou lidi, kteří jsou nepoistitelní. Ale ono, že dneska je zase problém jako pojem deprese, že? Jo. Ono dneska hromada lidí má deprese, ale není to ten klinický stav, jo. tak jak ho vlastně definuje jako medicína. A a to, to, vlastně byl taký, jako nějaký dopad toho covidu, že najednou lidi nedokázali žít sami se sebou a chodili, chodili za těma odborníkama a někdy jako zbytečně, a, až jako si nechali předepisovat léky na relativně jako mírný, mírný stav, s tím se taky občas jako setkáváme. A, ale, ale ty lidi, jako, když jsou pod kontrolou, medikace funguje, tak jsou většinou pojistitelný. Uhum. A vy jste vlastně čistě internetová pojišťovna. Myslíte si, že to je jakoby v tom zkoumání toho zdravotního stavu? Jako je to ještě nějaká nevýhoda? Nebo jako chytnete toho víc než tradiční pojišťovny? Teda než tradiční pojišťovny? Nebo jako má to nějaký vliv? Tak uh, my jsme digitální pojišťovna v tom smyslu, že vlastně jak jsme to budovali na zelené louce, tak prostě všechny procesy, které známe z tradičních pojišťoven, jsme se snažili nějakým způsobem zdigitalizovat. Což na jednu stranu zní hrozně atraktivně, ale na druhou stranu, jak ten svět je košatej, tak v některých těch případech to bylo hodně složitý. Ale nám to vlastně dneska pomáhá dělat takhle velkou pojišťovnou v relativně malým týmu lidí. A co se týče právě třeba toho zkoumání zdravotního stavu, tak když vemu 100 klientů, tak 60 klientů z těch 100 je řeknu nějak normálně zdravej, který projdou bez výluky, bez přirážky, bez nějakého hlubšího zkoumání zdravotního stavu, tím automatem. Další 20 projde tím automatem s nějakou automatickou výlukou, s automatickou přirážkou, protože jsou to nějaký šablonovitý, šablonovitý případy, lehce zvýšený krevní tlak, vyšší BMI, Vyšší počet cigaret, který ten člověk vykouří. A pak je 20% případů, 20 případů, kdy opravdu to vyžaduje práci toho medicínského underwritera. Jsou to v mém týmu většinou zdravotní sestry, které mají několik letou praxi právě v pojišťovnictví, pojišťovnictví a kdy právě potřebujeme třeba ty lékařské zprávy od toho klienta, aby jsme důkladně dokázali posoudit a říct, za jakých podmínek ho berem nebo neberem. Vlastně, co je úplně nejhorší, vždycky ta situace, kdy třeba by uh, uh, na vstupu, nebo ten klient na vstupu ten zdravotní problém nějakým způsobem bagatelizuje. My řekneme OK, standardně pojistitelný, ale vlastně ta skutečnost je jiná. Dozvíme se to až při likvidaci. A pak je tam právě to, že se do toho musí rejpat, dožadou se lékařské zprávy, či často vymyslete jednu lékařskou zprávu, tam objevíte jednu informaci. Pak dostanete druhou, tam objevíte druhou. Jasně. Takhle, se to, takhle to rozbolujete jak matriošky toho klienta. A pro toho klienta je to hrozně frustrující. A je to hrozně frustrující i pro nás, že? protože prostě ten klient čeká na peníze. A toto, by jsme vyřešili už na vstupu, tak pro toho klienta je to daleko méně bolesti. Často je to o tom, že ten klient neplatí x let pojistný, má ten pocit, že je pojištěný, a pak se něco stane, Musíme tomu klientovi vysvětlovat, že nemá nárok na plnění. A když to vysvětlete tomu klientovi, tak je to ještě dobrý, ale vysvětlujte to jeho pozůstalé manželce, která počítala s tím, že vlastně má zaplacenou hypotéku, že nepřijde po střechu na hlavu. A to mi přijde strašný a bohužel tady nám vůbec nepomáhá jako digitalizace nebo nedigitalizace českého zdravotnictví. Jo, je dneska od praktického lékaře zehnat um, výpisy ze zdravotnické dokumentace. Pro někdy pro klienty je to dvouměsíční boj. Samozřejmě máme skupinu um, praktiků, kterým to pošleme elektronicky. Druhý, třetí den to máme v datové schránce. Super, za ty jsem hrozně moc rád. Jo. A protože uh, um, si často neuvědomí, že ten klient si to nekupuje, že jo, jen, jen, tak, že by prostě si chtěl utrácet peníze za životní pojištění, že s tím potřebuje zajistit svoji rodinu, ochránit svoje děti, že aby měli prostředky ta rodina, když by se mu něco stalo. A bohužel ta nedigitalizace toho zdravotnictví tomu nepomáhá, nikdy někdy třeba i ty lékaři nechtějí vydat ty lékařské zprávy při likvidaci. měli jsme klientku, které prostě gynekolog to odmítl vydat a ta řekla, to teďka řešit nebudu, nebo se s ním hádat, až po porodu to nějak vyřeším. Jo, měla jenom nějaké zprávy, tak jsme jí řekli, dopište nám ten příběh, podívali jsme se, jestli to pasuje s těma kouskama, útržkama té zdravotnické dokumentace a třeba i to na základě toho vyplatilo. Takže to mě přijde bohužel jako hrozný, že není tady nějaký centrální archiv nebo centrální přístup a bohužel často ty doktoři se těm pacientům tady v tom ohledu vůbec nechovají jako ohleduplně a, a musí ty klienti u tu svoji vlastně lékařskou dokumentaci nebo ty záznamy těch lékařských zpráv docela bojovat. Jo, takže to není přesně. Jako já bych to asi taky taky mám cholesterol, nenapadlo mm. by mě to říct, protože mm. přesně když je to bez medikace, tak to člověk mm. nevnímá, že to je nějaké mm. jako ano, problém. Ale můžeme se, se, se fakt setkat, máme už jako konkrétní případy, kdy člověk, klient, který to ne, neléčil, tak po čtyřech letech infarkt 90% mm. uh, ucpaných nebo ucpanáce je 90% a mladý, mladý 45-letý člověk. Takže je to jako závažný onemocnění, pokud se právě jako neřeší. Hmm. Ještě, ten, my jsme zmínili už ten COVID, ještě z těch velkých věcí, co se staly během té doby, jako tak je inflace. Má inflace pro vás nějaký, jako by máte nějaký, má to vliv na, na ceny nebo na ceny zajištění? Vidíte to? Nebo na, na částky, na které se lidi pojišťují, zvyšují se? Ty, ty částky dlouhodobě rostou a ono, zatím ta inflace se úplně nepromítla v těch mzdách, že to bude s nějakým spožděním. takže na tu pojišťovnu to bude mít nějaký řeknu, pozitivní, nebo ta, ten pozitivní dopad na pojišťovny přijde, podle mě tak za dva, za tři roky, až se navýší ty mzdy, nějakým způsobem to, to, se to stabilizuje ty lidi zjistí, že to aktuální pojištění je nedostatečný. A co se týče nákladů, ty rostou jako všem firmám, že mzdové náklady, naštěstí pojišťovna není výrobní podnik, kde energie a mzdové náklady tvoří jako relativně, relativně jako malou, malou, malou část z toho celkového pojistního, takže nějaký jako velký dopady na pojištěvnictví yeah. nejsou. Že vám to asi bude v těch majetkových pojistkách, že jo? že tam asi prostě je to jako pro jakoby rychlejší ten, ten průnik. A hlavně, že u nás jsou jasně daný pojistní částky, to u těch majetkových, že jo, ty náklady hmm. dostou, tam ten, tam, tam, ten, tam ten dopad bude podstatně rychlejší. Mm -hmm že jsme neprobrali, jak prodáváte vlastně ty pojistky, jako to je všechno přes, jako přes síť partners, nebo máte i třeba, já nevím, banky, jako který to přibalují mm. k hypotékám, nebo jak to... Tak ]tohle? co se týče příjme, distribuce v Česku, tak to je výhradně přes partners. My jsme v loni na, na podzim spustili online prodej životního pojištění, kdy vlastně na našich stránkách si vlastně klienti, kteří nechtějí přes poradce, můžou to pojištění sami sjednat. Je tam nějaký, řeknu, roboporadce, který na základě příjmu a vaše, našeho životního stavu, rodinného stavu, doporučí pojistní částky. Rovnou tam vidíte, kolik dostanete od státu a kolik vám vlastně chybí. Protože to jsou věci, které si často ty lidi neuvědomí. Že? Uvědomí si to člověk, když přijde na, na, nemocenskou, ale že už pro člověka s průměrným příjmem je invalidní důchod zhruba polovina jeho aktuálního čistého příjmu. Přitom, když vlastně velká část jeho rodiny jede, jak se říká, na krev, že jo? není schopna tvořit nějaké velké rezervy, tak si myslím, že pro hromadu lidí vlastně, pokud uh, by si to představili, tak najednou o tom začnou jako přemýšlet. A právě na tom internetu vám to všechno, ta, ten, ten formulář spočítá, ukáže vám, kolik, kolik jsou ty jednotlivé dávky při různých stupních invalidity. Je tam ten automatický underwriting, který právě těch 80 případů řekne, za jakých podmínek jste pojistitelní. Bohužel těch 20 to jsou ty třeba nějaké lékařské zprávy, je tam nějaké hlubší zkoumání. Musíme potom přetavit do toho face-to-face -to -face biznesu, ale ty klienti můžou jít i tady tou cestou aktuálně. Mm -hmm. Děláte úplně takové individuální pojistky, takový to, že přijde prostě celebrita nebo sportovec nebo někdo, horolezec, prostě jako někdo, kdo je jako by jako nějak a chce jako něco, co je, kde by se nevešel do těch kategorií jako úplně jako třeba dělá Lloyds, jako takovýhle věci? Uh, no, ne, jako na sportovce se úplně jako nezaměřujeme, a, jako ten produkt od Lloydů od je hodně jako specifický. Bohužel tím, jak je specifický, tak je i docela špatně dostupný, protože vlastně ta ekonomika toho, toho, biznesu jako není, není bůh jaká. Samozřejmě pár celebrit máme pojiště, pojištěných, pár jako slavných fotbalistů, ale jako zase na ty standardní krytí, protože jako když se vezmeme, že problém do těch sportovců je celkově že práce, práce s těma penězma, aby to, co oni vydělají po tu relativně krátkou aktivní kariéru, nějakým způsobem, nějakým způsobem jim jako vydrželo i na tu uh, uh, potom co vlastně skončí. A my je opravdu dokážeme zajistit na ty jako velké velký, velký uh, nehody, kdy sice nebudou uh, moc, moc, hrát, uh, ale stejně nebudou moc ani vykonávat jako jiný povolání. Ale ale, ale loidy to, to, není rozhodně segment, do kterého bych se chtěl pouštět. No. Jum, jak máte, kolik máte zaměstnanců teďka? Jak máte velký tým? Tak uh, ten tým uh, je zhruba nějakých 45 zaměstnanců, s tím, že někteří zároveň pracují v renta penzijní společnosti, protože kromě pojišťovny mám na starost i penzijní společnost, takže máme, to, to jádro je vlastně společný, co se týče vedení některých, některých funkcí a v součtu vlastně ty dvě firmy jsou zhruba kolem 55 lidí. Mm -hmm. A teďka bylo taky období, že jo, prostě to už bylo před covidem, během covidu a vlastně to do nějaké míry trvá jako takové to, že jako nejsou lidi, jak potýkali jste se s tím, jako umíte schánět zaměstnance, nebo jak je motivujete potom? Tak jako nejsou lidi, máme tady 2,5% nezaměstnanost, což je jako brutálně málo. A já si myslím, že každý, kdo chce pracovat, tak pracuje i vlastně ten COVID, že dost jako změnil ty pracovní návyky. Ono dneska nám přijde na, na pohovor uchazeč, který řek, řekne, že vlastně do kanceláře vůbec nechce chodit. Když mu řekneme oka, tak jednou za týden aspoň na porady, no tak jednou za dva, za tři týdny. A to člověk jako fakt má chuť s ním vyrazit s minutím jako dveře. Jo, takže a pak někteří si jako, někteří zapomněli, že je to zase práce. A, ale, ale teď těch lidí je nedostatek hodně kvalitních lidí. A my ještě tím, jak jsme vlastně jako parta lidí, která se nějakým způsobem z nás předchozích zaměstnání, tak vlastně kromě toho, že chceme lidi, kteří jsou šikovní, pracovití, tak aby nám zapadli do té party, protože chceme, aby, aby ta atmosféra v té firmě byla, byla, byla dobrá, aby tam ty lidi chodili rádi a, a šlapalo to. Jak je, je motivuje? No? Jako vno dneska že peníze jsou krátkodobý motivátor. Ty peníze, prostě tam ta musí odpovídat těm tržním jako podmínkám, aby ty lidi nemuseli chodit každý. Jich, půl roku a ptát se, jestli dostanou přidat. Prostě to beru jako role managementu, že mám zaplacený tak lidi, že se mě nemusí chodit ptát. A, a takže motivem je prostředím, že dělají smysluplnou práci. Dost často jsou tu, ty kolegové předtím působili v nějakých velkých firmách, kde často třeba neviděli smysl, smysl té práce. Takže to si myslím, že je jako jeden z velkých jako motivátorů. A, a, a lidi nejsou no. Zrovna teďka hledám kolegy, protože, nebo nové, nové lidi do týmu kvůli Polsku, takže ideálně lidi, co mluví česky i polsky, aby nám pomohli s biznesem, či máme jako velkou právě příležitost uh, začít prodávat v Polsku, nebo pracujeme na tom a vím, že budu potřebovat uh, několik lidí, kteří mi s tím jako pomůžou, tak uvidíme, no, jestli aspoň tady to, ale myslím, že to bude stejná výdaj ve všech jako, oblastech. No. Teďka určitým trendem je, že se, že se zaměstnanci zapojují, jakoby, nebo klíčoví lidé, že se zapojují vlastně i do té majetkové struktury, jako, hmm. jako do nějakých partnerských programů. Máte taky něco takového u vás? Uh, jo, společně vlastně s tím týmem, kterým jsme pojišťovnu zakládali, tak jsme zakladatelů dostali uh, kdyby podíl, uh, podíl, na společnosti, takže určitě je to nějaká motivace. ty, vlastně tady tak, tak ve firmě takové velikosti, když to třeba porovnám předtím, že jsem člověk pracoval ve velké firmě, kde byly nějaké akciové programy, ale tam člověk vůbec neměl, nebo neviděl to spojení, co já udělám, jak to zvýší hodnotu tomu akcionáři, takže budu z toho mít vlastně já hodnotu růstu těch akcí. Prostě člověk byl hrozně malý v tom celém mm. soukolí. Tady si myslím, že pro ty lidi je hrozně fajn, že jednak vlastní část té pojišťovny ale vlastně každým dnem se můžou podílet na tom, jak ta firma se vyvíjí, jak roste a zároveň vidí ty výsledky, které jsou každým rokem větší a větší a vidí, že prostě ta firma se dostala do ekonomicky stabilní, dlouhodobě udržitelné společnosti z toho startupu, kterým, kterým před pár lety byla. Takže určitě to je jako důležitá motivace, kterou část toho týmu, která to se mnou jako zakládala, má. Je jakoby příjemně, že v poslední době jako docela se rozvíjí z toho fintechu vlastně ten insurtech. Je třeba něco, co byste měli jako nějaký předobraz, jako když jste tu pojišťovnu zakládali, jako že jste se dívali někam do zahraničí, jako takhle bychom to chtěli, nebo vyloženě jste to vymysleli úplně jako by sami? Tak, Sledujete ty trendy v tom Jo, určitě, určitě, určitě sleduju a ono, že když jako oddělíme nějaký nefouklý bubliny, které jsou dost často o, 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 marketingu, než o tom reálném základě, takže jsem tam nějakýho konkrétního, nějakou konkrétní společnost jako vzor jsem jako neměl. A jsem spíš viděl ten ultimátní cíl, jak by měla vypadat ta služba tomu zákazníka. Prostě vlastně furt, kam já bych to chtěl dostat, je, že aby vlastně klienti nemuseli hlásit pojistnou událost. Jo, představte si, že jste klient, něco se vám stane, vyjdete doktorovi, ten vystaví neschopenku, zadá někde lékařskou zprávu. A vy sama třeba už na tu pojistku zapomenete. Často se stane, že nemáte, až třeba za dva roky za váma přijde váš poradce a vy mu zmíníte, že jste měl nějaký problém, tak teprve hlásíte tu pojistnou událost. A mně by se právě líbilo, aby ten systém byl tak propojený a samozřejmě bez, bez pomoci státu a z digitalizace zdravotnictví se k tomu nedostaneme že nám ten systém rovnou řekne, jo, tady náš klient XY měl pracovní neschopnost, my zjistíme jeho základní údaje, požádáme si o ty lékařské zprávy, protože na začátku nám ten klient udělil souhlas a vám jenom přijde ZMSK, Simpla vám posílá tady 25 000 za pracovní neschopnost. Takhle by si představovali, by ta služba vypadala. Samozřejmě musíme na tom hodně máknout a ta digitalizace toho zdravotnictví by tomu mohla uh, pomoct a doufám, že se toho dožiju, protože nemyslím si, že to bude ještě v této dekádě, že bychom se takhle dostali, ale už nějaké jako první blaštovky. Uh, uh, jsou, jak jsou zavedly NSOP, tak dneska na portálu občana si jako klient můžete udělat přehled intervalů pracovní neschopnosti. zase jako zrychluje ten proces, že nemusíte jít za tím doktorem. Mm -hmm. Takže malými kručky se tam třeba dostaneme, já jsem měl nějaký sen, jak by to mohlo vypadat, ale jako konkrétní, konkrétní vzor jsem neměl. Uh -huh. A vy se pohybujete celou dobu v pojišťovnictví? Jo, já jsem vlastně od roku 2005 začal studovat na Matematicko-fyzikální fakultě Univerzity Karlovy. Vlastně ve druháku jsem si zvolil finanční pojistu matematiku a to pojištění pojištění a hlavně to životní se mě líbilo, že je takový jako košatý, že jednak je to hodně o emocích, což bohužel i poslední dobou je vlastně zároveň problém, že když člověk vidí ty ty lidský příběhy, tak celá občas má co dělat, aby to ustál, ale je takový jako různorodý a zajímavý, takže oproti třeba tomu bankovnictví, kde prostě jsou to jenom čistý čísla. Tady to mě vlastně chytlo od začátku a už v roce 2008 vlastně, když jsem uh, uh, složil státnice jako bakalářský, tak jsem nastoupil do kooperativy na pojistnou matematiku. A o, v, v, tu dobu to bylo životní pojištění a od té doby, o té doby vlastně se věnou životnímu pojištění. Jo. Kromě digitalizace zdravotnictví se vlastně hodně mluví o tom, jako nebo obecně o té technologizaci zdravotnictví. Teď je velký rozvoj různých takových wearables a gadgets, jako jsou chytré mm. hodinky, chytré prsteny, všechno možné věci, co měří člověku zdravotní stav. Je to něco, s čím do budoucna třeba počítáte, nebo co už nějak jakoby Zahrnujete to, jako to, do, do, tak do, do toho uh, do těch akt, aktuálně to nezahrnuje. Já si myslím, že nějaká budoucnost tam je ale musíme si jako pojištěnovat bacha na to, aby jsme jako ne, ne, nerozbili ten princip solidarity nebo vlastně té, to, té skupiny. Že jo, aby se náhodou tím, že čím dál víc budeme segmentovat, nestalo to, že najednou nám někteří klienti vypadnou z té pojistitelné skupiny nebo to pojištění pro ně bude jako nedostupný díky, díky ceně. Takže jo, určitě nějakou přidanou hodnotu to bude mít, bude se na základě toho moc třeba dělat právě to nacenění to, toho produktu, ale stále v té celkové cenotvorbě je to spíš jako marketing, jo? co to dneska ovlivní, vzhledem těm údajům, který ty zařízení poskytují, tak je to spíš o marketingu, než o nějakém jako úplně jako stoprocentně reálném využití těch dat. Jo? Samozřejmě, když člověk běhat víc, sportovat, tak bude mít lepší krevní trak, projeví se to, ale zase může dřív přijít že o nějaký problémy s pohybovým aparátem takže je to, je to, potřeba pořádně jako zvážit, ale hlavně právě třeba mám trošku strach, aby se právě čím, větší segmentací nestalo to, že část lidí nám prostě z toho systému jako pojištění vypadne. Mm -hmm, jo. Takže to spíš jako nesměřuje to k tomu, že prostě já vám potom napojím si Apple Watch jako na váš systém a vy tam uvidíte o mě všechno. Jako dneska to... některé uh, pojišťovny uh, který se spojili s nějakýma startupama, tak to měli, ale reálně v té celkové ceně je to hrozně jako zanedbatelná položka, co vám to jako ovlivní. Čím mi zajímalo, kam směřujete, jako jak, jaký, jaký, jsou vaše, jaký jsou vaše plány, tak teď tím kmenem budete brzo no. na miliardě. Kam až chcete růst? Potom, řík, zmínil jste expanzi zahraniční, tak jak bude vypadat ta expanze? A jestli budete někdy přidávat třeba nějaké jako jiné produkty mm -hmm. nebo jestli prostě jako to bude jako pořád jako pojišťovna takhle zaměřená, už se zaměřená, vlastně. Tak co se týče tady českého trhu, tak já si myslím, že ten náš cíl je někde kolem 5% podílu na tom trhu. Jo, to by se mě Životních pojistek. Životních životních pojistek, životní, životní, životních pojistek. A to si myslím, že vzhledem k tomu typu distribuce a tomu jako relativně jako úzkému segmentu, přijde mít jako docela jako ambiciózní cíl. A... Co se týče expanze do zahraničí, jak jsem říkal, od předloňského roku, od listopadu 2021, působíme na Slovensku. Teďka připravujeme expanzi do Polska, kterou bych chtěl letos taky na podzim spustit. Díváme se po Rumunsku, Španělsku, Německu, kde bychom právě mohli taky v nějakým, nějakým způsobem vstoupit, většinou ve spolupráci s nějakým lokálním tamním distributorem, v některých zemích, třeba na Slovensku, tam si budeme vlastně distribuci v rámci, v rámci partners. A takže každý ten, každá ta země má trošku jiný model. Snažíme se právě podívat na ty odlišnosti těch daných zemí, co bychom novýho tam mohli uh, uh, přinést. No a co se týče produktu tady v Česku, tak uh, vlastně další vývojový fáz, další vývojový stupeň jako našeho pojištění bude pojištění dlouhodobé péče protože já myslím, že spousta dalších lidí, kteří se tím jako dneska zabírají, tak vidí ten problém té nedostupnosti těch zařízení. Je tady obrovská poptávka, že máme rodiče, prarodiče v tom seniorním věku, bavím se o věku 70-75 let, kde už třeba dneska doma se o sebe sami nedokážu postarat a potřebujeme pro ně to lůžko v tom zařízení. A dneska ta poptávka je obrovská. Jo, že jsou tady státní nebo uh, zařízení zřízované kraji, městy, a pak jsou tady soukromí zařízení kde člověk musí nějakým způsobem doplácet, aby uh, pokryl ty náklady. A já vidím obrovskou příležitost udělat produkt, uh, pojištění dlouhodobé péče, které klientům nenabídne peníze, protože dneska ty klienti třeba ty peníze mají, ale nemají vlastně za co utratit, protože ta služba vlastně je nedostupná. Ale právě nabídne jim ta, tu službu. Takže vy si koupíte produkt pro rodiče, prarodiče a pokud vlastně oni dojdou do toho stavu, kde se o sebe nebudou moc postarat, tak vlastně my jim seženeme do určité doby to lůžko v tom zařízení v nějaké dostupné vzdálenosti, na kterou se jako dohodneme. to si myslím, že by mohlo být, jako, nebo bude určitě velice zajímavý produkt. My na tom spolupracujeme právě s jedním provozovatelem těch zařízení, plánujeme jako investice do, do té infrastruktury, protože dneska ty kapacity jsou nedostateční. Já vím, že když to spustíme, tak ty kapacity, které aktuálně máme, tak ten produkt budou moct nabídnout 10 tisícům, možná 15 tisícům stávajících klientů. Že vlastně nebudou to moct nabídnout ani všem našim klientům, protože prostě bych jim nedokázal garantovat tu službu. Takže paralelně k tomu připravujeme investiční projekt právě na to, aby jsme každý půl rok Uh, buď uh, koupili nebo uh, uh, začali stavět nový zařízení, které by postupně navyšovalo tu kapacitu uh, uh, té sítě a mohli jsme to nabídnout dalším klientům. Takže tady vidím jako další vývojovou fázi Simpla Pojištění v Česku že budete vy jako s, jako s nějakým partnerem, vlastně investor tady těchto zařízení, a vy Přesně jako ne. pojišťovna, nebo jako, jako, by, jako vlastně širší vaše akcionářská skupina jako partner? Budeme jako pojišťovna, tak samozřejmě půjde o zapojení jako peněz našich klientů, že vytvoříme na to fond, nebo bude to nějaký fond, do kterého budou ty klienti moc jako investovat a ty peníze budou použity právě na, na to rozširování té sítě, bude to řeknu standardní třeba nemovitostní fond, nebo ne standardní, ale bude to nemovitostní fond. Uh -huh. Uh -huh. Jak se dá takovýhle produkt jako spočítat, protože to si nedokážu moc představit, protože ty, jako když vidím ty náklady, jaké jsou uh -huh. potom jako v těch zařízeních jako na tu péči, tak jak, jak, to, jak to vůbec by se dalo, to byste museli počítat s tím, že většina klientů zemře, než se dostane do... To To ne, že, jako, že ty, ty, ty statistiky, kolik lidí tady uh, v těch kolik lidí pobírá ty příspěvky na péči, podle kterých se jako řídí, jestli to jestli ten klient půjde do toho zařízení nebo nepůjde, tak ty čísla jsou dostupný. Vlastně ta největší neznámá nebo největší nejistota je v inflaci, která samozřejmě, když budu dávat těm klientům peníze, tak jasně stanovím tu částku. Když budu dávat službu, tak musím do toho zahrnout nějakou předpokládanou inflaci, která jsme za poslední rok viděli, kam se může 2% dostat. A a další věc je riziko dlouhověkosti, ale zase to si myslím, že dneska vzhledem k tomu, kam se jako Česká republika v, dostala v pravděpodobnosti jako úmrtí nebo v délce, délce dožití, do už je taky jako líp predikovatelný, takže za mě největší, největší vlastně ten faktor, který tu cenu ovlivní, je nákladová inflace a tam jako zvažujeme, jakým způsobem to zahrnout do, do pojištění, jakým způsobem to nechat, plovoucí, že vlastně potom těm klientům budeme oznamovat novou výši, výši to máme několik modelů, budeme dělat tzv. fokus grupy, kdy to ukážeme ty varianty produktu klientům, jak na to zareagují, co bude pro ně jako přijatelnější a podle toho se rozhodneme. Bude tam asi nějaký věkový limit, že asi jako to neudělat člověku, já nevím, v 60 nebo no, nebo právě ta cílovka začíná od 55 let, že jo. Myslím, jako, než, jako, já jsem jako, abych 35 si koupil pojištění dlouhodobé péče, to se mě jako netýká, ale mm -hmm. mě to někdo nabídne pro moje rodiče který se blíží že, věku 65 a 60 let, tak je to najednou pro mě jako daleko zajímavější. Takže naopak tady 55 začíná ta cílová skupina a končí v 70, 75 a 70 letech. Ten produkt musí mít úplně jiný přístup právě třeba na to oceňování toho zdravotního rizika než standardní dneska ty pojistky, které jsou v Česku dostupný. Takže to bude, jako buď si to bude moc člověk uh... Pořídit sám, nebo pro svoje příbuzné rodiče, Přesně nebo tak. prostě jako takhle. A kdy, to chcete, kdy to chcete spustit, je to v dohledu už? No určitě, určitě letos, já doufám, že na podzim. Jo. Já už jsme jako docela daleko, vykladíme ladíme právě některé produktové věci, připravujeme právě ten investiční plán, ale já věřím, že, věřím, že na podzim to spustíme. Jako dá se vyjádřit v penězích, jak velkou investici tady tohleto jakoby, uh, potřebuje? investici na, na, ten... na... rozšíření těch služeb, jako o tenhle ten produkt, jako kolik to třeba jako stojí jako vymyslet tak. a postavit jako takovouhle... Jako to vědět. jsou jako relativně jako malé náklady, jsou to většinou jako mnozový náklady, my si všechno děláme interně, takže ten tým, který vlastně kolem mě je to zhruba nějakých 7-8 lidí, který vlastně řeší jak provoz, tak i vlastně expanzi nebo tady ty produktové vylepšení. Takže ty náklady nejsou velký. Co tady vlastně bude velký, tak jsou ty náklady na rozšiřování té sítě. Vlastně zvládnout to celé, aby ten produkt fungoval tak, jak si ho jako představujeme. To fakt nebylo jenom, tady máte pojištění, tady dostanete peníze a staré starej se, že si to kde chce, ale aby tam byla ta dlouhodobá, dlouhodobá jako udržitelnost právě a dostupnost těch služeb. Jo? Čili samozřejmě dneska je tam několik zařízení, které jsou v různých lo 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 lokalitách. Takže my jasně klientovi řekneme teďka si to kupuješ, tady jsou ty zařízení, takže to je jako, nějaká mapa, kam to to tvýho rodiče, proroče, jako umístíme, ale tady nějaký plán, aby jsme pokryli zbytek té republiky a dokázali to dostat pro více klientů ten produkt. Uh -huh. A s kolika, s kolika zařízení, začnete? Uh, aktuálně je jich tam dvanáct. A kolik to zhruba bude stát takové pojištění? Bavíme se kolem 900 devět, tisíc korun. Proto Ještě? Je navíče, je, ano. To existuje to? Na českém trhu ne? no, to neexistuje? Tak oni existují pojištění dlouhodobé péče, který ale vám dají ty peníze. Který vám, a vy zase jste na tom trhu, který je, je, ta poptávka je dneska třikrát větší než nabídka, vlastně s těma penězma moc nemáte co dělat. Jo, jdete do standardních pořadníků, čekáte, že většinou ty pořadníky jsou na nějakých úředních deskách, není to jak dřív, že by se mohlo přeskakovat. Takže eh, bohužel často ty lidi umírají právě dřív, než se dostanou do toho zařízení, ale je to všechno tou nedostupností eh, těch kapacit. Jo. Takže ty produkty dneska tady jsou, eh, ty nevýhody jsou dvě. Jednak je to přísný underwriting, že ty, vlastně, ty, vlastně se to, ta, ta cílovka není ta 55 plus, eh, a dru, druhá je to, že vlastně ty klienti dostanou ty prostředky finanční a, a, ne tu službu. Tak děkuji, děkuji, že jste přišel do našeho pořadu Victory Club Business. Díky za pozvání. Naschledanou.